Za hlavním aktérem této reportáže jsme se před pár dny vydali do zdejšího krytého bazénu. Devítiletý David Kratochvíl z nedaleké Halže sem totiž míří hned několikrát do týdne. Není to samozřejmě náhoda, jeho velkou sportovní zálibou je totiž už několik let plavání. David ho zvládá skvěle i přes svůj handicap. Kvůli vážné nemoci přišel před časem zcela o svůj zrak. Plavu 3 roky a baví mě to, protože jsem viděl, jakoby, který plavou, děti vědomí, tak jsem chtěl začít plavat. Jsem rád, že si vybral to plavání, protože jako bývalý plavec aspoň mu můžu předávat ty zkušenosti a jo, to docela baví to plavání a učí se tak rychle, že ty normální děti kolikrát nepochopí, co mají dělat a my s Davidkem to řešíme krásně, jo, i když má ten problém, no, takže jsem s ním moc spokojený a on je moc šikovný a doufám, že si na mě taky nestěžuje. Plavou král, znak, prsa a motýl a baví mě nejvíc král. A nejvíc mi jde znak. To, že Davidovi nejlépe sedí právě tento styl, potvrdil i samotný trenér. A vlastně je v celostátních tabulkách a je tam na předních místech. V tom kraji je vedený na 2. místě nebo na 3. teďko, protože vybojoval 3. místo, takže je jeden předběh. A vždycky na závodech, co plave, tak je v té třetině nejvíc do poloviny se umisťuje. Ale získává ty medaile hlavně v tom znaku. Davidovi úspěchy jsou o to cennější, že většinu z nich vybojoval na běžných závodech, kde byli jeho soupeři děti zdravé. U něj je problém akorát udržet vlastně rovinu, jo, plavat mezi dráhama tak, aby měl co nejlepší čas, protože kdyby kličkoval, tak potom to je ztráta času. Takže pro ně je důležitý opravdu udržet rovinu a tomu se co nejvíc věnujeme, aby tady to dokázal. Medailová sbírka malého Šikuly, jehož domovským oddílem je plavecký klub Tachov, je opravdu úctyhodná. Na natáčení přinesl jen jejich část, doma jich má zhruba 30. Několik zlatých si například přivezl z republikového mistrovství nevidomých. Minulý rok jsem byl na republice, byl jsem 5x první asi z 20 nebo z 25 a byly to vzdálenosti 25 a ještě 50. V době našeho natáčení se David intenzivně připravoval na další celorepublikový podnik. Čekala ho totiž letní olympiáda dětí a mládeže, kterou hostilo v závěru června Brno. Naše plavecká naděje sem vyjela coby součást výpravy Plzeňského kraje. No, doufám, že se umístím a postoupím někam ještě dál. Já věřím, že mě nesklame, on je spolehlivý. Na Davida musíme prozradit i to, že výčet jeho zálib nezahrnuje zdaleka jen plavání. Hraju na kytaru, klavír, akordeon, jsem vlastně hudebník, pak výtvarník, protože dělám keramiku a ještě hraju šachy. Na naši otázku, co ho baví úplně nejvíc, odpověděl David zcela bez váhání. Všechno. Všechno mě baví nejvíc.